Dobrý večer. Velká očekávání a milionové výhry. To je Sportka, u které vás právě teď vítám. Určitě mi dáte za pravdu, že každé dítě by mělo mít šanci sportovat a také prožívat radost z vítězství. Právě proto jsme spojili síly i s Českým paralympijským výborem. A dnes se společně podíváme za handicapovanými lyžaři. Hlavním smyslem náborových akcí, které pořádáme, je přimět děti, aby se více hýbaly. Klasické lyžování je pro děti s mentálním postižením velice vhodným sportem. Naučí se koordinaci pohybu, jsou s partou, takže zde probíhá i socializace těch dětí. Všechny kluby, které tady jsou zapsány na stránkách Sport v okolí CZ a tady rodiče, popřípadě další lidé se mohou spojit s kluby. Náš klub je zaměřen pro sportovce s mentálním postižením. Jsou to sportovci, kteří splňují IQ maximálně do 70, prostě je to lehké mentální postižení. Hlavní přínos konkrétně pro náš klub je ten, že díky této akci jsme získali nových 12 členů do našeho klubu. Těch otázek, co přinese sport mentálně handicapovaným, je více. Sociálně patologické jevy, jejich eliminace, využívání volného času, zdraví, ale především také to, že tyhle děti, když sportují tady mezi těmi svými, zažívají obrovský úspěch, který běžně nezažijí. Mým přáním je, aby se děti tady z těch klubů, které tady dneska jsou, probojovaly mezi reprezentací Českého svazu mentálně postižených sportovců a na třeba až paralympiádu. Kluby pro zdravé i handicapované najdete na portálu sportvokolí.cz. Stačí si vybrat ten svůj. A po reportáži jdeme losovat. Vyhrát můžete všichni, máte-li vsazeno, ale jen ti, kteří mají vsazen plný tiket, mohou získat super jackpot. Dnes je v něm 115 milionů 900 tisíc korun. A první vylosované číslo je 43. Další 41. 49. 32. Přidáme 14, 22 a dodatkové číslo 45. Přeji, ať vám štěstí přinesou čísla ve druhém tahu. Doplním, že je 13. dubna a samozřejmě jako vždy je při losování přítomen i státní dozor a notář. Čekáme na další sérii výherních čísel. První z nich 2. Další 21. 39. 38. 25. 7. A dodatkové číslo je pro dnešek 10. Před námi je závěrečná hra Šance. Tato hra nabízí 60 míčků, ze kterých v zápětí vylosujeme výherní šestimístné číslo. 546 177. Dva šťastlivci vyhrávají přes 650 tisíc korun. Velká gratulace, užijte si výhru. Další sportka tady bude mimořádná, a to v pátek. A v Super Jackpotu tentokrát 118 milionů 400 tisíc korun. Přeji vám hezký večer.